Nechápu, proč nás nezabili, já jsem to nehněč, ty titulky. No protože on nás zná. Jako, nevím, kdyby někdy přiletěl do baráku, rozstřílel ho, zabil 83 mých pracovníků. A nevím, co ještě udělal, vyhonil jsem je na stůl, tak asi jim nepoděkuju a neřekl čau, zám tě. Ty jsi jim tam vyhonil na stůl? Jo, jsi to viděl, ne. Ty jsi hovado. Dobrý den, my assistant. Hele, Máro, podívej. Aha. Na tom stole, jak máš asistentku, tak tady nějaký avar, a tady nebyl. Na tom stole to máš asistentku. Na tom stole, jak máš asistentku, dobrý, no. No, bet. Říkám, že to je avar. Jaký avar? A jo. Jo, že to je to ajajaj, jsme dostali. Kde je ta asistentka na stole? Tady. Ona tady má... Ale ona je na židli, ona není na stole. Tady je pere, proto jich mám. Nechceš si lehnout na stůl, kundo? Počkej, budu mi obtěžovat. Budu mi obtěžovat. Pomaní ta snídaň. Máč. Však ona strach nic nedělá, kdyby se na ní... Hej, budu možná na vesnici. Pojďte všichni. Ona si kouše nechty. No už běžím. Pojďte k tý místnosti. Ona si kouše nechty vyhodí, ty vole. Tady strkám ruku do pusy, proč ne? Proč ruku? No protože tady nic jiný vytáhnout nemůžeš. Tady, tady můžeš běžet. Po chodbách se neběhá, víš, lidi. Where are they? Here. Can I get some caffeine here? Tady je to jak na vysoké škole, ty vole. You're late. Nikde nikdo. To je prase, to je prase to vole od kečupu. We're trying to stop a global crisis. The menstruation crash. My god, you are. Go frack yourself, to dobrý. Every time Clifford looks at the data, this is not good. I told you it wasn't good. I undersold it. This is the apocalypse, the doomsday scenario. Since we uncovered the mole, we realized tip of the iceberg doesn't do it justice. Jak má račů. Já jsem úplně. Co se děje? A čupy, jak kdybych to nechápal. Skoda, že má masku ten Patrik, vám dva svárně, aby se nebudli smát určitě. Z tvaří, jak ten tak. Jo, přesně tak. A převlíkněte se. Co to máš na krku, ty pičo? Bon? Jo. To je od jeho super počítače. Povrač. To sedí, vole, kdyby mě to zajímalo. Oh, tam budou ty auta, ne? S kterýma pojedem pod vodu. Jo, ten Stromburg. Yeah, já vůbec nevím, co to je. Hej, tam je nějaký kód. Jo, no. To je na hru, ne? Na Steam. Si udělám screenshot a zkusím to potom. Třeba dostanu 8 mega. Jo. To není, vidíš to? To bylo Lestrovo. Mám Lestr na ploše. Lestra jako superhrdina. Jo. Však já jsem Lukášovi v práci změnil to lock screen, ne? A napsal jsem mu tam, že je nejlepší zaměstnanec. A jeho manažer a všichni kolegové to viděli, jak šli kolem, ne? A on ještě prezentoval něco Švédům ve Švédsku. A jak si zamkl komp, tak to šlo vidět. To tam je napsané. My to všichni viděli, bič. On to nemohl dát pryč. On to tam měl asi tak 5 měsíců, on to nevěděl dát pryč. Nebo co? To vygooglím, ne? Podle mě teďka se bude znova prep a všechno tady tohle. A setup. Všichni to left teďka? 95 tisíc! Wow! Už si pak nedostanete žádný, že nedostanete žádný procent. Ale ty dostaneš 300 litrů, kámo, potom třeba. Nedostanete žádný procent a řekl jsem. Pičo a dávej prachy, vole. Tak já tak, kutro jde tohle dej ve třech. Aha. Hovado. Já nevím, kam mám jet. Projde ty červený na mapě. Ty jsi říkal, že to zpátky k tomu. A tak nová mise. Tak se to mám někam dostal do píče. No jsi viděl, přes na půdce obrazovky ty novou misi. No my to stejeme ten dřívek já. No ale ty bys to viděl, ne? A pak pojď, já se dostanu do půlky a pak pojď zase zpátky, vole. Počkej. Třeba mu horní polovina monitoru nefunguje. Má dva, ne? Monitoru jo, no, má dva, ten tvůj monitor se občas vypíná, ale nějak zhrní určitě. Dáš si prdel?
Že jim mlátí, jak se jo, no, tak jako občas to schytá, víš, takovou zavyučenou. Na tom posledním heistu, že? Jak jsme to podělali, tak... No, to dostal dost, no. Tady na to normálně až pro Blikon by přišlo. Vystoupit? Jo, vystup. On fakt vystupuje. Aha. Ty jste čuráci, vymrdaný. That's about it.